tvoje pocity před zápasem? No, mé pocity před zápasem jsou takový, že jsem se připravoval co nejvíc to jde a přišel jsem hlavně vyhrát. Takže držím palce soupeřovi a doufám, že mě nepocení. Ale je mi to úplně jedno, jak to skončí, netrénoval jsem na to a tak nějak šumák. Asi tak. Prosím, přivítejte Fanta Brumí Fiedler! Jo! Dejte mi 20 vteřin, jo? Zápěstí Panda. Go! Stop!
Go! Stop! Po zápase. Ale moje pocity jsou taky, že soupeř byl silný, ale na určitý věci jsem věděl prostě jak na ně a přes ten vršek to bylo to prostě ne jednoduchý, ale bylo to snažší prostě. To je asi všechno. Po zápase. Jak jsem říkal, no, jako pro prdel, já jsem rád, že Fanta je spokojený, bylo to dobrý. Měl dobrou techniku na top roll, jak svině, protože já tím, že netrénuju top roll, absolutně jako vůbec v tom nemám. Vůbec nemám ty svaly potrénovaný, je dobrý, Fanta je dobrý. Dobře to zandal.